Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u dalšího dílu na hru Outlast 2 a jdeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. Kecel nám tady nějaký chlapík, který ho mi úplně... Potřebujeme, to je tady z těch rozhlasů to jde. Šup šup šup. Tak si to tady pořádně natočíme. A jdeme. Jediná cesta vede zde, tak uvidíme. Zamčené. Ukaž, není tam nic, já tam nic nevidím. Tam nic není vidět. Tak zavřem. Pick up. Výborně, OK. Mám nějakou zprávu. To mi nechcem. Tak, já vždycky než si vzpomínu, jak se to ovládá. Hele, tady máme znovu toho budhíčka, nebo jak budha. Unlock, výborně, tak si to odemčeme, otevřeme a jdeme dál. Radši si zavřeme. A jdeme dolů, jsem zvědavý, kam se dostaneme. Já čekám nějaký jumpscare tady úplně. Dobrý den. To je můj další. Jaký klíč? Počkej. Jsem zebral nějaký klíč. Najednou tady řve 10 lidí najednou, je tady baterka. To nepotřebuju, mám taky pocit teďkom, tu kameru. Hele, tady mám vede krev. Ale tady mám, ještě nepůjdem. Vrať se zpátky. Nechceme sem. Výborně. Máme to načtené. Ne, tím pauznu to, OK, a čím dubek? Ne. Já zmáčknu tába. Tudy vylezu nahoru a... Teď tudy teda, jo? HO! Do prdele, fix, pust mě! Každopádně my bychom asi měli... možná číst ty věci, jako. Já úplně to nechci stříhat a nechci to zdržovat, každopádně... To by pak bylo strašně moc prostříhaný, kdybych se vždycky musel pauznout a se nám nechce, ne? No, to vy to vždycky pauznete na videu a jak půjdu zpět? Jak půjdu zpět? Já tady nechci, já mám dvě baterky, dvě bandáže. Escape, ok, unlock. Máme klíčost, což je dobře. My tady prolezeme. Tam je další bandážos. No a kam teď? Teď zřejmě tudy nahoru, pokud se nepletu. Někam se jakože dostáváme, jo. Hele. Další baterčočka. Já mám baterčočky rád. Pro horší vždycky je. Jump, OK. Horší vždycky je takový ten zvuk, tyjo, tak to pum, to já se vždycky leknu, i když není čeho. Jasně, můžu se schovat do skříně. Tady další ten, tak já ho natočím. Ukážu vám ho teda, abyste si to mohli pauznout samozřejmě. To já myslím to stejný, co tam bylo jako předtím, jo, ale... Unlock open. Zavřeme, ať za náma nikdo nepronásleduje nás. Ten někdo je, já nevím, jestli tam úplně chci.
Saving. Telin. OK, to... Lin, jsi v pohodě? Je, my jsme ji našli. OK, tak utíkej. Tak běž, Lin. Ale dobrá, že to přežila teda sama, taky tak na vlastní pěst jako, protože tomto baba s tím křížem, co byla v prvním díle, no tož to byl jako... Já nemůžu, nehraju teďka, já se teďka jenom rozlížím. Bolí ti, ne. Bolí tě břicho? Jsi skopali, ne? Co? Něcož... No tak, to jsem pochopil, že je něco špatně, když tě bolí břicho, jenom tak z ničeho nic přiběhu. Já si myslím, že tě skopali, že no. Ale neboj, pak skopu já je, to ti garantuju. Něco mi tady tuta? Ne, tak to je ve hře. Doufám. Snad jo. No, tak šup, ale měli bychom jako pokračovat. No to já to vím, že moje přichází. Tak jdeme. Vypni to. Čím se ohlížím? Já nevím čím. Cčkem? Asi ne. Tak co? Já se prostě nemůžu otočit, to mě strašně irituje. Je tam někdo? Já nikoho nevidím. Proč jdou po nás, ti ocasíni? Co to je? Hele. Já jsem hodnej, pá, to ona, za všechno může ona, já nic. Tak asi ne. Pane bože, ty už nás přepadli, já úplně husí kůži. Co jí děláš? Co jí dělá? Nechte jí. Nechte jí, tyjo. Ty kokos, co to je? To je za nějaký obří z meteory, tyjo. Nevidím. Ježíš. Co to je? Pane bože, tak to je hodně hardcore tato hra. Jaký uchylák. Blondětej, ne? Je blondiák, že jo? Fuj, ježiš, to tak nechutný chlape. Tak si vyber, jestli chceš můj ženu nebo mě. Fuj, fuj. Bože. No, on bude taky ten obojetník, víte co? Pobožnej. Takový, nic proti pobožným lidem samozřejmě, ale tohle je psychopat, dámy a páni, to víme, to víme. Už tady od prvního pohledu mi připomíná jednoho mýho spolužáka z základky, blondětýho taky. Taky takový psychopat. On se teďka na mě naštval, ale omlouvám se. Jeho jméno nebudu zmiňovat, jo? Radši. Tak, každopádně nic nevidím, já nic nevidím. A to není dobré. Zapni kameru. No.
Ty mě tady nechali a ty se nějak moc třepeš. Jak vypadáš? Jako v pohodě člověk. Tenhle vypadá trošku míň jak v pohodě člověk a tento taky. Každopádně já nevím kam se mám vydat. To je na tom to nejhorší. Hele, ani nemusím mít kameru jako. Protože se mi plýtvá baterka. Nevíš o mě? Nevíš o mě? Nevíš o mě? Nevíš o mě? Já tady nejsem. Myslím, že jsem umřel. Nechci umřít, já nechci umřít. Já tady nejsem. Hilni se. Ok, to mě asi nepomohlo. O můj boží. Sakra! Ono mě věděl. Není fér. Jak se před něm schovat? Já tady nejsem. Nevidím. Nevíš o mě. Choď pryč. Tady je, já ho tam vidím, ale... Zůstaň. Teď ho nevidím už. Tam je. Se odsaď dostali jako. Ale... Ne, jestli mi tady dozadu třeba. To vřelo okno. Mohl bys s ním prolist. Kdybys mi chtěl udělat laskavost. Tak! Někam se dostáváme. You can... Jo, podpustil jsem. Ale já bych to rašnul. Já osobně bych to tady tak rašnul, jako jsem. Vy asi nic nevidíte, každopádně, tak já otevřu toto. Haló? Okej, zde nikdo, jo. Hele, pěkně nepříjemná hudba. Tam někdo leží, tak... Půjdeme za ním. Unlock. Jste v klidu? Spane, gečkem. Gečkem zapínám takový to, čím slyším, jak mluví, ne? Je tady bandáž a není tady. Až. Já tam nikoho nevidím. Ach. Vypadá to, že čistý, že je za náma. No je tam. Je tam, to znamená, my se dostáváme dobře. My zřejmě jdeme jako dobrým směrem. Ale OK, tak to nic není. Tak toto nebyla úplně nejlepší volba.
On už jde sem. Co už taky není úplně nejlepší, já nevím teďkom kam mám jít. Budu počítat, že bych měl jít teoreticky. Už zas? No. Jde to sem? Jo, aha. Někde jsem jako, jo, zřejmě, ale... Už mám jako... Málo baterek, jo. Dobře. Takže někde jsme a někam bychom se měli dostat. Zřejmě, jo. Hele, tady něco je, jak to zaberem. Je, to jsem nechtěl. Jenomže on to načítal strašně pomalu. Tak už to načtí. Ono to načítá strašně pomalu, jako. Hele, píká. Jessica Lynn. Hele, máme... nějaký divný, jako, přemýšlení. Já nevím, jestli... se mě chce úplně sem, jako. Jo, aha, my nikam jinam nemůžem. Tak jo. Tak my půjdeme tady tudy, no. Haló. Tam zamažený, jako. Někdo tam jde. Půjdeme mu naproti? Jo, to je ten borec, co byl na začátku, ne? Já nejstojím problémy, pane. Bohem. Hele, baterka. To mi nechcem. Výborně. Jako té televize jsem se úplně nelek, ale... on už je tam furt. Je tam. Co to je? Jo, nám zrní kamera. A já ju nevím, čím přebiju, Erke. Ježiš, teď se strašně leknu. Dobrý. Kde? Co teď? Pane! Ty, já musím za ním. Oh! Ne! Zavři! Jo, ono to jenom proběhlo. Aha. Aha. Sakra. Fail. Ale to byla tak nepříjemná hudba. Tak strašně nepříjemná hudba. Že to prostě nešlo. Já se musel, tyjo, šílet. Já tam nechci. Já tam nechci, prostě. OK, jak tam půjdem? Chlápek tam už není, proběhl pryč. To je dobře pro nás. Hele, já se na to asi vyprdnu, to je na nějaký prohledávání, protože toto ne, toto jako ne. Není třeba v záchodě baterka, ne. To není pozitivní. Toto vůbec není východisko a pozitivní situace. Mně se tady v té škole nelíbí, jo? Jako, já nesnáším školy už od prvopočátku, co jsem nastoupil do školy. Už zas? To není fér, já jsem tu baterku přebil, tak co mě tady blbneš? To není baterkou, to bude nějakou nadpřirozenou sílou, tam ten Ježíš tam na mě, nebo co to bylo? Hele, jako my někam postupujeme. Hele, někdo mě v něčem označil na fejsu. Tudy nemůžem. Tudy bychom mohli. Tak jo, tak jdem tudy. Já to vypnu. Protože je to přesvětlené. A jdeme dál. Ty jo, je to divný.
Je to divný, jsme někde ve sněhové vánici. OK, nic nevidíme. To je tak nepříjemný, já se budu držet někde u kraje, protože já fakt jo nic nevidím. A není to zrovna dvakrát pozitivní. Oh! OK. Co to je? Teď se tady někam propadám. To bylo špatně? Ne, to bylo dobře. Ale už nejsem ve sněhové vánici. Jsem někde jinde. Jsem zase v té Arizoně. Přišel nějaký pán za mnou. Zase mě roznačil. Nabízí mi pomocnou ruku? Jdu. Ty vypadáš přátelsky. Ethan. Jsi jeden. No to je. Hele, OK, to není dobrý ta kamera úplně. Já se motám, strašně se motám. Ty budeš náš nový kamarád, jo? Domluvíme se, budem ti říkat Pepa, protože já už nevím, jak se jmenoval, a Ethan, ale budem ti říkat Pepa, protože to je takový češtější a ty Pepo, budeš teda náš nový kamarád. Ty mi budeš dávat mise? Jo, jasně, pozor, takže Jane Donová, nebo jak se ona jmenovala, asi nějak tak, prostě Jane, jo, tak by měla být jeho dcera. Jo, ty jo. Co ptala, jestli je v pohodě, ta jeho dcera, my jsme jako asi řekli, že jo, ale já si myslím, že není, protože my jsme jako řešili to, že umřela, ne? No, a tomu říkat nebudem. Au! Co to bylo? Bolí mě hlava. Máš pěkný bejvák. Já mám jít tam dolů. Počkej, nejdřív to tady prozkoumáme, jestli třeba nemáš něco zajímavého. OK, zřejmě ne. Tak jo. Tak já jdu dolů a... OK, tady jsem v saveu. Tady mám safe house teda, jo? Zřejmě. Kolik mám baterek? Tak se dám vyspat. Bucinky. Tady je můj safe house a můžu se teda tady vyspat. Což je dobrý. To je hodně dobrý. To v minulém Outlastu nebylo, že bychom měli safe house. Tak, co bude? Saving. Saving to je krásný a tím, že se to saveuje, dámy a pánové, tak my to ukončíme. Já vám děkuji, že jste si dnešní díl schlédli, tentokrát už vlastně druhý. Z Outlastu, no doufám, že se vám líbil tak jako mě, protože mě ta hra fakt připadne coolová, ale dost strašidelná. Každopádně, pokud se vám líbil, nezapomeňte hodit palec nahoru, odběr, sdílet video a samozřejmě můžete i komentovat. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu na tuhle úžasnou hru anebo u nějakého jiného let's play. Do té doby se mějte moc a moc krásně a zase někdy příště. Čau, ahoj.